Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 38, cvičení 4, přečteme si zadání. Z nabízených čísel vytvořte příklady tak, aby byly výpočty správné. Takže tady je výpočet na sčítání, výpočet na odčítání, šest volných políček, šest čísel, ty tam musím nějakým způsobem rozmístit. No, ale pozor, je zde nápověda. Je zde nápověda. Menšenec je největší číslo menšenec. Menšenec, to je u očítání menšenec je rozdíl. takže menšenec, to bude sem. První sčítanec je násobek čísla 7. takže první sčítanec, to je tady a bude to násobek, Násobek čísla 7, tak se do toho podívám. Menšenec je největší číslo, takže největší číslo z těchto je 87. Tak. A teďka první sčítanec je násobek čísla 7. Takže které z těchto čísel najdeme v řadě násobků 7? Tak si to říkejte. 80 určitě ne, 50 určitě ne. No a ty ostatní? Pozor na 37, ani náhodou. 38 taky ne, 42. Došli jste ke stejnému? Výborně. Tak, a co teď? Teď už tady mám jenom čtyři čísla, a jak to mám zkusit? No tak já to zkusím, zkusím náhodně. Když bych sem dal 37, 42 plus 30 rovná se 72 plus 7 rovná se 79, a to tady nemám, tak to tady nebude. To 37 sem nepatří. Vemu 38. 42 plus 38. 72 plus 8 je 80, a to už tady mám. No a teďka, bez které číslo odečtu od 87, abych dostal 50. No, takhle, jednoduše. Výborně. No, mám to dobře, všechno svítí, svítí zeleně. No, není to těžké, ale člověk musí využít nápovědy a potom trpělivě dál zkoušet a počítat vy to dokážete sami tak